Dobré odpoledne v Luku na Tvrzi. Vítajte na koště, který bude určitě zaznamenaný do knihy českých rekordů. Na koště kysaného zela. Zajímavost, protože známe většinu všichni košty vína, košty slivovice, teďka jsou i košty klobásek, máme i košty štrůdlů, máme i košty varených trnek, to jsme měli včera na Horňánsku v Úce s tekutým, no a košty zelá nejsou tak populární, protože to zelé většině lidí smrdí, no ale já myslím, že vám to tady smrdět nebude, celkem je tady příjemný. Vzduch. Máme tady 173 vzorků kysaného zelí, které je zastoupené od Podluží až po Uhersko-Brodsko. A já tady vítám vedle sobě ještě samozřejmě další osobnost z kysaného zelí. Je to známý degustátor, propagátor, který nesmí chybět na takovýchto akcích, pan Jaroslav Balaštík z Ostrožské Nové Vsi. Prosím vás, ohledně toho hodnocení, každý jste dostali bodovací schéma, kde máte hodnotit 10 vzorků. Tyto vzorky hodnoťte na zadní straně tohoto bodovacího schématu jenom pro sebe a z nich vyberte nejlepší z těch 10, který uznáte, že je váš jako šampion. A výsledky tohoto nejlepšího vzorku vypište na tuto hlavní titulní stranu a především číslo toho vzorku a výsledný počet bodů. A tento bodovací list ihned odevzdejte komisi, abychom mohli i hned co nejdříve, nejpozději do 16 hodin vyhlásit nejlepší vzorek zelí z této degustace. Pokud byste měli nějaké problémy, obraťte se na mě nebo na ostatní členy komise, aby vám poradili, jak máte hodnotu. Přeji vám dobrou chuť a dobré výsledky hodnocení. Nad hlumem to zaplakalo tam mé srdeneko. Pro tebe já si nečku vonavý řebíčku, že se dáš večer si vína.